Kurková. Výsledek první dvojice dnešního dne Kláry Svobodové s Marokem. Čas 45,82 sekundy a 4 trestné body na překážkách. Na prvních závodech pohořání Startovat může zástupkyně domácího klubu 3K přední Ohota Tereza Kvízová s klesnou Chichy, připraví se Tereza Kůrková a Anna Číšková. Jana Skovajzová s lesy předvedla čistý parkour, ale ve velice rychlém čase 40,9 sekundy. Ještě jednou opakuji, že limitovaný čas